Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z po dlouhodobě s dalším videem ze hry Might and Magic Duel of Champions. Bohužel je to ale video postihnuto stejným problémem jako 7. epizoda Don't Starve, i když teďka nevím, které z těchto videí vyjde první, ale jo, no tohle z toho Might and Magic Duel of Champions dlouho nebylo, tak se ho pokusím vydat co nejdřív. A takže vám rovnou vysvětlím, co se stalo. No, trošku jsem si hrál s nastavením nahrávacího programu, upgradeoval jsem ho, došlo tam k několika problémům, 2 dny jsem řešil, jak pokračovat v nahrávání, jak to zprovoznit. A nakonec jsem to teda nějak vyřešil, v jednom dnu jsem pak nahrál 5 videí, 3 z toho se nahrály naprosto bez problémů a 2, Don't Starve a právě tohle video mělo problém s komentářem, prostě se nenahrál, což je naprosto zvláštní, nevím, asi tam došlo k nějakému problému s rozpoznáváním mikrofonů, i když by to mělo zachytit aspoň ten na webkameře, nevím. Nevím, co se stalo, každopádně není komentář, proto jsem se odhodlal k tomuto zoufalému kroku, kdy se budu pokoušet o jakýsi improvizovaný komentář, který je teda, už jsem nahrál Don't Starve teďka před chvilkou a zjistil jsem, že to je docela těžký, docela dost, takže se pokusím nějakým způsobem komentovat i tohle video, protože ten zápas, který jsem odehrál, byl poměrně zajímavý. Byl celkem dlouhý, jak jste si všimli, to video má nějakých skoro 30 minut. Ano. A 31 minut. A ten zápas se mi opravdu líbil, docela se mi i povedl, takže jsem se s vámi o něj chtěl podělit, místo toho, abych nahrával nějaký jiný. Tak ze začátku jsem vám jenom chtěl tady připomenout, jak jsem minule mluvil o Infernal Pit, že díky rozšíření Five Towers se ty karty už přinášejí, můžete využívat v různých balíčcích, v různých decích, tak můžete některé karty třeba zničit v Infernal Pitu a získat za to nějaké odměny. Tak jsem tak nějak dospěl ke zjištění po přečtení některých příspěvků na různých internetových stránkách, že to ještě není vhodná doba pro vás, protože jsou zde achievementy. Jsou zde achievementy za, řekněme, 500 karet, které máte, tady zrovna je vidět. Achievementy za 1000 karet a 5000 karet. Takže pokud jste tyto achievementy ještě nezískali, protože za ně nevíte, dostanete odměny, reinforcements pack, tak není dobré ty karty ničit v Infernal Pitu, pokud jste to samozřejmě tak nějak jako si logicky odvodili sami už předchozího videa, řekli jste si, Ježíš doktore, dítě ještě není dobré ničit karty, když nemáš tyhle achievementy, tak máte zlatého bludišťáka za takovéhle pohotové myšlení. Mně to došlo až časem, takže ještě ty karty nevyhazovat. Pak jsem zde dostal jakési odměny, nějaké special reward. Prvé jsem netušil vůbec, co to je, pak jsem si říkal, jestli to náhodou někdo něco neposlal, což zřejmě asi ani nejde. A proč by taky posílal, ale jsou to, myslím, že vánoční odměny. Myslím si to, protože je tam jakási vánoční dekorace. To by byla docela dobrá nápověda. Takže tady jsou nějaké karty, třeba tohle Fortune, který zamíchá všechny event karty a vytáhne 2 nové. Což je zajímavé. A tohle je nějaká potvora za 5 resources, 5 might. Má 3-3-8, což je docela silný. Nic jiného teda neumí. A je u nekro, takže pro mě tak nějak k ničemu. I když mám tam rozestavený nekro deck, možná se k němu někdy dostanu. A možná z něho uvidíte nějaké to video. No, já jsem si teda trošku upravil ten svůj Heaven deck. A vzhledem tomu, že potřebuji nasbírat ještě Void Race, karty z Void Racing Expansion. A mám jenom 15 300 zlaťáků, potřebuji 18,5 na pack. Tak potřebuji hrát duely. A jak jsem si aktivoval Gold Boost, mám aktivovaný i XP Boost. A pojďme si zahrát tedy nějaký ten duel. Takže první nabídka karet nebyla vůbec špatná, mám tam kolektora, ten je dobrý hnedka do začátku, ten
to je výborná první hra. Zbylé karty teda nic moc, nemám nic na druhé kolo, i když to by se dalo trošku vykompenzovat tím kolektorem právě, který mi přidává jedno resources. A jinak mám docela z začátku silnější potvory, samé 3-3 nebo 4-4 a jedno kouzlo Sunburst, které se hodí na nějaký rychlejší removal, na nějaké rychlejší odstranění nepřátel ze hrací plochy, pokud ono ze začátku je to víceméně o náhodě, to by musel být ten hráč trošku hloupější, aby dal takhle dvě potvory za sebe, abych je mohl Sunburstem odstranit. To spíš se hodí pak až do pozdější fázy hry, kdy už je těch potvor na ploše víc. Takže my si zvýšíme might a dáme si elfa. Můj myšlenkový pochod v tomhle byl, že samozřejmě uhnu s kolektorem, jinak by zemřel a byl by mi k ničemu. Ale nechtěl jsem zakrývat útok, nebo nechtěl jsem bránit elfem tomu útoku, tak proto jsem ho dal takhle mimo. Doufaje, že bude reagovat můj protivník na to a místo toho, aby zautočil přímo na mého hrdinu, tak se rozhodne přesunout ať už vůči kolektorovi nebo spíš vůči právě elfovi, aby mu tak zabránil útočit. Chtěl jsem ho takhle jakoby nalákat na to, aby se nějakým způsobem tam posunul. On vyvolal kartu a zautočil rovnou na mého hrdinu, což je sice nemilé, ale nějak mě to netrápilo v tu chvíli. Zachránil jsem kolektora a mohl jsem hrát už silné karty poměrně díky němu. Takže jsem si přidal might nejspíš. Nejspíš určitě. A mám taky pocit, že jsem vyvolal Pretoriana, že by. Tak co si vyberu? Pretorian by byla asi lepší volba v tuhle chvíli. Ale přemýšlím nad elementálem a nakonec volím jeho. A to je tak všechno pro tohle kolo. No, obě hry byly možné, myslím, že v nich zase takový rozdíl nebyl, jestli Pretoriana nebo právě Lesser Elementála. Začínáme si trošku brát převahu na hrací ploše. Ono je navíc lepší, když začínáte jako druzí. Je to o něco, máte trošku výhodu. A protivníkovi trochu trvalo, než se rozhodl, co a jak bude hrát. I když, že já bych to hrál docela nějak rychle, to se říct nedá. Samozřejmě se rozhodl zaútočit, což bylo jasné. A teď jenom čekáme, co vyvolá, jakou potvoru, Lamasu. Lamasu je nepříjemná, nepříjemný protivník, nepříjemná potvora, ale spíš než tahle obyčejná Lamasu je hodně nepříjemná Putrid Lamasu, tedy to je zelená uncommon karta a ona zanechává jakýsi jed na nepříteli, myslím, že se to jmenuje Infect nebo Inflict nebo něco takového, tenhle debuff, a to je docela opravdu nepříjemný. No, myslím, že se s ní ještě uvidíme v dalších kolech tady. Takže já myslím, že tady jsem se rozhodl právě pro Sunburst, že mám 6, to znamená, můžu udělat Sunburst a vyvolat jednu potvoru. Sunburstem bych zničil tamhle tu potvoru s životem 1 a těžce bych zranil Putrid Lamasu. Samozřejmě bych se přesunul s tím elfským lučíšníkem a poté bych tam vyvolal právě Pretoriana, který by z 6 životy odolal útoku útoku Lamasu. Takže to byl takový plán, ještě jsem musel teda zainvestovat jedno magic do magic. Musel jsem si zvýšit magic, Sunburst je za 2 magic a
Ano, přesně tak jsem to zahrál. Tímhle jsem zautočil na... Na toho, myslím, že to je lich. Jo, je to lich. Bohužel mi to stálo Fire Elementála. Tohle jsou nepříjemné potvory, co má Necropolis, ten, tu výhodu, tu incorporel. To znamená, že všechny jakoby nemagické potvory mají útok snížen na půlku, zaokrouhleno dolů, takže když chci útočit tamhle mým elfem, tak místo třech udělám jenom jednu damage, což je poměrně chabé. Takže teďka šlo o to, myslím, že vyvolat Magic Shootera. Čehož jsem si samozřejmě nevšiml, myslím, že, protože tamhle tu svoji potvoru, jedinou magickou potvoru, kterou zrovna mám v ruce, jsem vyvolal až později. A... což mi trošku mrzí. Takže si dáme Bless. Na koho si dáme Bless? Ano, přesně, ještě si kontroluji, zdali opravdu tomu udělám jenom jedno damage. A v skutku tomu tak je. No, těch možností tady hrát víc, nejlepší by bylo asi přesunout kolektora, zahrát ve spodu tohodle přesně. A Pretorianem zautočit na Lamasu, což by stálo... A vyvolat si Bless a tím Lamasu zničit. Takže Bless, Magic Shootera, posunout kolektora a z dvě damage se tak nějak smířím. Takže co bude? Trvá mi to nějak dlouho. To jsem zautočil, zjistil jsem, že to udělal jenom jedno damage. Dáme Bless, zničíme Lamasu, posuneme kolektora. Tak šup. No, teda mě to trvá, to je neuvěřitelný tohle. Ne, to jsem zahrál trochu blbě teda. No, to jsem zahrál blbě. No, kolikrát přímo ve hře nevidíte to nejlepší, co můžete zahrát. Tohle je docela ošklivé kouzlo a znamená to, že kdykoliv zautočím Pretorianem, tak tu samou damage, co udělám, schytá můj hrdina. Bohužel to funguje tak, že Pretorian může dělat 4 damage a i když udělám tady tý potvoře jenom 2 damage, tak stále je můj hrdina schytá 4, protože má útok 4 Pretorian, což je trochu zvláštní. Myslím, že by měl udělat jenom 2, když udělám 2. Ale budíš. Takže jaké jsou možnosti? No samozřejmě musím vyvolat toho Magic Shootera, abych se zbavil tady tohodle lítajícího parchanta v té třetí řadě. Ten je nebezpečný a právě jediný tenhle můj se s ním může nějakým způsobem vypořádat. Angel of Mercy, ten je jasný, ten zabije toho ghoula. Ano, přesně, teď jsem schytal 4 damage. Jsem z toho trochu v šoku, protože jsem nevěděl, jestli schytám 2 nebo 4. Ale nakonec tedy 4. Tak, tohle konečně vyvolej. Mé minulé já je trošku zpomalené. A výborně. A ještě můžu někoho. A vyvolám si Marksmana. A teď bych měl zainvestovat do Destiny správně, tak. Konec kola. Máme převahu na hrací ploše. I když jedna potvora útočit nemůže, druhá zraňuje i nás. A máme tedy 3 proti 2. Z čehož jedna nepřátelská bude v příštím kole mrtvá. Druhá teda přežije. A třetí naše má teda volnou cestu. Kutoku na nepřátelského hrdinu.
Tady ten Prodi 1990 ztrácel v podstatě celou hru, bych řekl, ztrácel převahu na hrací ploše. Nikdy neměl nějakým způsobem víc karet vyložených. Nikdy jaksi nezdecimoval moje potvory a nepřevzal iniciativu v tomhle. Je tak dobré, když ono zase záleží, jak máte postavený deck, jestli máte postavený deck na to, abyste reagovali na protivníkovou hru, nebo jestli máte deck postavený tak, že vy jste právě ti aktivní. Nebo jestli ta kombinace obou stylů hry. Prodi si dává na čas. Prodi pak začal ztrácet i trochu karty. A myslím, že nemá ještě zase tak vychytaný deck, nemá tolik těch uncommon a rare potvor, i když nějaké tam na mě seslal pak, nebo aspoň kouzla. Takže zrovna v tomhle případě byl ten souboj trochu vyrovnaný, což se mi líbilo, protože často se stává, že mi to hodí s nepřítelem, s protivníkem, který má daleko, daleko lepší karty než sám. To byla chyba od něj, že zautočil. Protože jeho potvora nebyla immunity retaliation, takže jsem jí zranil a teď ji můžu krásně dorazit, když mi pomocí tady toho kouzla snížil útok na 1. Ale vzhledem tomu, že to je magic shooter, tak ho můžu dorazit. Což byla od něj trochu chyba. V takovém případě si myslím, že je lepší buď to neútočit, anebo se uhnout stranou k nějakému nepříteli, protože ta jeho potvora má výhodu v tom, že jí naplno zraňuje pouze magické jednotky a já měl na ploše jenom jednu magickou jednotku, takže pro něj ta správná hra by byla uhnout třeba dolů, kde byl sice ten marksman, který dělá 3 damage, ale jí by udělal jenom 1. A mohl by mi tak zranit nebo zabít kolektora, který sice už v téhle fázi není zas tak podstatný, i když ještě stále z něho mám trochu výhodu díky němu, protože slyším, že mám 9 resources, nepřítel má jenom 7. Takže respektive 8 v příštím kole. Opět jsem si s přehledem bez problémů získal převahu na hrací ploše. A mám štěstí na karty. V téhle hře jsem měl opravdu štěstí na karty, že jsem dostával vyloženě to, co se mi hodilo. To, co jsem zrovna třeba mohl a potřeboval hrát. Měl jsem plno potvor, které šlo vyložit. Bohužel se často stává, že dostanu nějaké slabé potvory a zbytek ruky jsou jenom fortune a spells, což je sice fajn, ale jakmile nemůžu ovládnout hrací plochu, tak je mi to absolutně k ničemu. Tady prostě musíte mít převahu na hrací ploše, nebo musíte držet krok s nepřítelem. A jakmile toho nemůžete docílit, tak je to s váma docela špatný. No Prodi je na tom teďka docela bledě, no. Mám skoro plnou hrací plochu a on tak musí on má tak teďka dvě vlastně možnosti, nebo musí doufat ve dva výsledky. Buď to musí mít nějaké kouzlo, kterým mi zásadním způsobem zruší nebo zničí většinu jednotek, a nebo se může pokusit jakýmsi způsobem oddálit tu damage, která čeká jeho hrdinu. A tedy nasazovat potvory, které budou tuto damage schytávat. Problém je, že musí mít silné potvory, aby tuto damage vydržely. Vyvolal právě Putrid Lamasu, to je nepříjemná. Tu nemám rád, protože jsem narazil na jedno protivníka, který měl asi 3 nebo 4 a samozřejmě všechny během hry dostal.
A i když jsem byl schopen nějaké tři zničit, tak vzhledem tomu, že to byl nekro, tak je ještě vyvolal ze hřbitova, takže jich měl ve výsledku třeba nějakých 5 nebo 6, takže to byla opravdu úžasná hra. A co pak nás tady čeká? No, já mám bles, takže to je krása, protože můžu buffnout svého Vanguarda. Ne, to není Vanguard, jak se jmenuje ta postava. Myslím, že Vanguard se jmenuje. No, tady jsem si za sebe vraždil Angel of Mercy, stejně s ním nešlo už nic dělat, tak aspoň udělal 2 damage. Bless by mělo jít na Vanguarda, který sice není Immunity Retaliation, ale v tomhle pořadí, v jakém jsem to zahrál, tedy že hrál nakonec a dorazil Putrid Talamasu, tak neutrpěl žádnou damage. A tady ten stromek, ten postupně ničím a můžu si dovolit ještě vyvolat další potvoru. V tuhle chvíli si říkám, že mám ještě docela dost života, abych zaútočil Pretoriánem, i když to poškodí jak mě, tak jeho. Protože já mám několik kouzel, které mě můžou uzdravit. A poměrně zásadně uzdravit. Myslím, že mám 2 kouzla v balíčku, která mě uzdraví v závislosti na tom, kolik mám potvor na hrací ploše. A vzhledem k tomu, že jich mám docela hodně, tak jsem si říkal, že to risknu. Tady už vyloženě to je pro Dýho špatný, protože má jenom 4 karty a i kdyby měl jakým způsobem nějak reagovat prostě na mě, i kdyby mohl něco vyvolat, tak to nebude stačit prostě. Akorát to oddálí o 1 kolo. Musel by mít nějaké zásadní kouzlo, které by mě hodně zranilo a nebo aspoň zničilo třeba polovinu potvor na hrací ploše. Vyvolal toho psa, to je docela silná potvora, já jsem koukal, protože na ní nemůže zaútočit nikdo, kdo stojí 3 resources a méně. Musí to být nějaká silnější postava. Vzhledem k tomu, že ten můj Vanguard, který má útok 5, je právě za 3 resources, tak na toho psa zaútočit nemůže. Použil jsem si tady Campfire, sice resources nepotřebuju, ale byl to draw card a to jsem zrovna celkem potřeboval. Tak to se hodilo. Vyval tady kaktus, který opět evidentně slouží pouze na oddálení jakéhosi útoku. Žádným způsobem mě nemůže ohrozit. Má sice 3 retaliation, ale jak víme, tak archeři jsou imunní vůči retaliation, takže smůla. To byla úplně zbytečně zahraná karta. Ale vzhledem k tomu, že mám v podstatě ve 3 řadách archery, kteří jsou imunní vůči retaliation, tak mu asi stejně nic jiného nezbývalo. A i kdyby to dal do té 3. řady, tak tam by to Vanguard přežil. Takže jo, vypadá to pro mě docela hodně dobře. V tuhle chvíli už jsem byl docela spokojený a trošku i jistý, že bych to mohl vyhrát. Ale pořád jsem se obával nějakého záludného kouzla, které by mi vymazalo všechny potvory. Už jsem takové jedno viděl. A to bylo proti, myslím, že Infernu, kdy to kouzlo udělalo 10 damage všem mým potvorám. To bylo neuvěřitelné. Smazalo mi to samozřejmě celou hrací plochu a prohrál jsem. Takže to byl trošku šok. Já mám podobné kouzlo, ale to dělá jenom 2 damage a tady Prodý brzy vyvolá taky podobné kouzlo s damage, které bylo 3, myslím. Tady mi zabil Radiant Glory.
A jinak opravdu nemá už, má Icewall, což je poměrně chytré o něj. Tak já víceméně nemám co, nic moc co hrát. Můžu zahrát akorát tady Fortune, tedy ten léčící stan tady. Ten v podstatě způsobí to, že si vyberu, myslím, že vyberu si potvoru ze hřbitova a dám ji na vršek mé knihovny. To znamená, příští karta, kterou táhnu, bude právě ta vybraná ze hřbitova. Táhl jsem si pomocí draw ability tady Serafa, což je dobrá, silná karta. Já jsem si koupil druhého za wildcardy, protože jeden byl docela hodně málo. Vybereme si Angel of Mercy pomocí toho Sisters stanu. Protože Angel of Mercy, když bych ho vyvolal, tak může sám vyvolat další potvoru. Takže je lepší vyvolat Angel of Mercy a případně v dalším kole vyvolat nebo mít šanci vyvolat třeba to Radiant Glory, než rovnou vyvolávat pomocí toho stanu Radiant Glory. Takže tady už je to víceméně hotové a trošku jsem očekával, že to vzdá. Nestalo se tak. Zemřel můj kolektor, který se držel na hrací ploše od prvního kola. A opravdu odvedl skvělou práci. To se musí nechat, protože vlastně mě držel náskok celou dobu. Díky tomu jsem byl schopný posílat lepší a silnější potvory. Takže poučení do příště zabíjet kolektora, když na něj narazíte. Docela hardcore musí být asi hra double kolektor. Prodý se tady pokouší ještě nějakou hru, tamhle to Agony, to mi způsobí snad dvě damage, když zautočím, tamhle Plague Zombie, která taky opět zraňuje. Ovšem mně přišla speciální karta Unique Fortune, což je naprosto skvělé a za každou, nejenom moji, ale za každou potvoru ve hře získám jedno resources a jedno zdraví pro mého hrdinu. Takže to jsem byl naprosto v klidu, jednak kvůli tomu, že si vyléčím a jednak kvůli tomu, že můžu hrát i svým Praetorianem, protože díky právě tomu léčení si můžu dovolit opět schytat 4 damage. Dostal jsem 10 zdraví. Takže jsem naprosto v klidu a teď můžu jít naplno do něj, zničit mu všechno, v podstatě všechny zbývající jednotky na ploše a naplno do něj zautočit. Mám 17 resources, které jsou mi naprosto k ničemu. A tady ještě se chystám zautočit Vanguardem. Ale tahle hra už je v podstatě hotová, ta už je konec. Už je konec. A to je přesně ta karta, o které jsem mluvil. 3 damage všem mým potvorám. Nevím, jestli ji táhl teď, nebo na ní seděl už nějakou dobu. Asi ji táhl až teď. Protože kdyby na ní seděl, tak je to docela zásadní chyba a měl ji už zahrát dřív. Bohužel by mu to stejně asi příliš nestačilo, nebo musel by něčím tuhle hru podpořit, protože všemu zbylo aspoň 1, 2, 3 života. A já jsem tak vítězně ukončil tuhle hru, která byla docela dobrá, myslím. Ode mě celkem slušně zahraná, nebyly tam žádný velký kiksy. Jako 1, 2 si tam našli, nevím. Ale jinak si myslím, že to nebylo zas tak špatně zahraný. Díky našim boostům, jak XPčkům, tak k zlaťákům jsme dostali slušnou odměnu. A tohle byl povedený duel, který se mi opravdu líbil.
Mám 16,5 tisíce zlaťáků, což bohužel na nový balíček Quiet Racing Expansion nestačí. Ale ještě se přesvědčím radši. Ale teď už stejně vím, že to je za 18,5 tisíce, takže potřebuji další 2 tisíce. Bohužel mám pouze 50 karet z 200 z toho Void Racing Expansion, takže si říkám, že bude asi lepší si koupit celý tady box, Void Racing box, a našetřit si 1200 sílů. Prodý mi poslal žádost o přátelství, tu jsem přijal mimo video, ale tohle to už bude všechno. Já vám tady děkuji za pozornost, že jste sledovali tohle video a že jste poslouchali tento improvizovaný komentář. Asi to nebylo tak záživné a zábavné. Technické problémy však zauřadovaly a vy se musíte spokojit s tímto improvizovaným komentářem. Tak jo, tak ještě jednou díky a čau.